Já jenom si dovolím, protože určitě jsme tady ohledně bodu číslo 3, kdy je projednání dalšího postupu na odprodej debitové jednotky číslo 2 ve zastavení bodově našeho motoristu. Takže my jsme vydali na naše zasedání po diskuzi rozhodli, že tento bod odložíme a dáme šanci tvůrcům petice, aby předložili řádný návrh na konání referenda. Návrh nám byl předložen včera s podpisy na obecním úřadě, takže ten návrh tady máme. My jsme to samozřejmě zastupitelstvo taky si zjišťovali, taky jsme projednávali různé věci a jakož tím se musíme řídit zákonem, navrhujeme tvůrcům petice vstřícný krok tím, že bychom referendu nevyhlašovali a že bychom rovnou zrušili záměr na prodej a odstoupili o jednání o prodeji budovy. Tím pádem bychom to uzavřeli, toto kapitolu. Záleží na tvůrcích petice, jak se k tomu postaví. Pane starosto, jako máme záruku, že příští to zasedání zase budete tam znovu projednávat? No tak já ty pozvánky zařídím a já v podstatě řeknu, že nás čeká další věci, takže ty jednání vlastně s námi ukončíme a uvidíme. Bude zrušen záměr prodeje, takže pokud by jsme něco chtěli, tak musíme stejně například vyhlásit záměr zveřejnit a pak prvně můžeme konat. Takže my ten záměr, který byl zveřejněný, zrušíme to usnesení zastupitelstva, tím pádem automaticky postupujeme do další věci od dalšího jednání. Já tak, jsme se nedostali k tomu, že tady máme nějakou hlavu 22, aby jsme tady podrobili načané chodit do obci, nezbyli petici, ale máme tady jako když mi řeknete teď, že vy říkáte, že to tak jako je pořádko, že už to budeme projednávat, tak samozřejmě, pokud by se projednávalo, objevilo se zase další nabídka nebo další eventuální možnost, tak samozřejmě určitě nebudeme informovat. Myslíte jako třeba nový kopec? Jako kasíno nový? Třeba nový, ne kasíno nový. Jakýkoliv možnost, kde se udělat s motoristem, zkrátka. Momentálně to nebude žádný kopec, protože by ten záměr rušíme. Já to rozumím, ale kde je ta záruka, že vy jakoby znovu nebudete projednávat nový kupce třeba za 3 měsíce, nebo stejnou kupce za 3 měsíce? Tak jestli to rušíte tak, že ten kupec, co je tady teďko, jako už tady... No my s tím ukončíme jednání. Dobře. Jo? Já jsem jenom, kdyby k tomu ještě říkal, možná, že by jenom stačilo, jakoby, že by se nějak jako usneslo, že prostě jakoby tam nebude to kasíno, nebo že jste jako proti hazardu, nebo něco. A tak já předpokládám, kromě toho pána, který chce tam udělat, tak jiného zájemce nemáme. Takže pokud s tím ty jednání ukončíme, no tak jiného zájemce nemáme. Mě jde jenom o tu věc, že teďka, že může přijít někdo jako takzvaný bílej kůň a říct, hele, to se já tady chci dělat pizzerii, nebo myslím to tak, že z toho kasína, co jako můžu také někoho poslat, aby je to pak udělal. Tak jestli by nešlo jako nějak odsouhlasit, že jako vy zakazujete třeba hazard v tomhle objektu, můžu se tak udělat. Takhle to nelze, to by se museli počne zakázat na celém území obce. Já bych řekl takhle, já myslím, že jdete pro nami, my skutečně s tím jiný záměr v tuto dobu nemáme. Momentálně je to majetku obce, my od toho záměru pouštíme, záměr rušíme a tím pádem je to bude to slovo, které je. Pokud se nenaskytne jiný záměr, třeba nevím, momentálně nevím. Já už je teda... Já vyhlásím kompletně, kolik na to potřebujete. Asi stačí třeba 10 minut. 10 minut přestávku. Jo? Děkuji. Který se tady celou dobu řešil, ale jestli by současně s tím mohla být schválená taková poznámka nebo dodatek, že i případnému novému kupci obec nebude souhlasit s tím, aby provozoval něco, co se týče hazardu, herny, kasíny. Já si myslím, obávám, že to nejde, protože jsme to projednávali trošku jiné věci a my pokud nemůžeme zavazovat nějakýma věcma budoucí zastupitelstvo, my nemůžeme dát rozhodnutí, kterým by jsme zavázali budoucí zastupitelstvo, eventuálně jiný. Ale kdybyste teďka vydal nějakou vyhlášku, tak tím taky zavazujete třeba budoucí zastupitelstvo?
Oni můžou zrušit, ale. Oni můžou zrušit. A tento dodatek by byl nezrušený. To nevíme. Já nevím, ale já bych... Jestli zvlášť na to nemáte ani mý jednotný názor, já si taky nejsem 100% jistá, tak nevím, jestli byste to... Já jsem na to myslím... ...to rozhodnutí odložit na příští zastupitelstvo. Já. No my v této směně na nic nebudeme, to zkrátka zrušíme a pokud potom si něco objeví, co už tady budeme, tak už se to ještě nebude, ale my jsme nemůžeme zavázat i zastupitelstvo nějakým rozhodnutím. No. Že jsme se třeba tady dohodli, že tady z toho budou musíme dělat malé dva, nebo že jsme museli dělat malé dva. Tak já nemám myšlet, že vlastně, protože kdyby teda se dělal to referendum, tak jako na základě toho referenda, my jsme vás právě chtěli jako zavázat tomu, i jako budoucí zastupitelstvo, aby se zabránilo provozu na zádu tady v tom objektu, nebo v centru obce. Já si myslím, že této referendum pokud proběhne, tak tam by měla být dosti daná otázka, jestli jo nebo ne. Prodej s možností dopustí nebo ne, pokud by to ta většina lidí odsouhlasila, takže už to bude závazný. To už bude prostě závazný pro to budoucí zastupitelstvo, co zkrátka u sebe lidi plnit vůle lidí, občanů a bez ohledu, jestli se nám to bude líbit nebo vám, když se bude prostě plnit vůle většinou obyvatel. No tak jestli by nešlo vlastně teda tím, nebo se mi zdá, že by mělo lidi jako by udělat něco jako... Tak můžeme udělat tohle dovolnost, ale teď tady máme trendální bod, kdyby jsme, teďko, pokud byste nám tady předali tuto petici, tak na základě toho bychom měli vyvolat referendum. Ale jakož jsme se teda, jakoby to, samozřejmě, tak když jsme o tom jednali, tak když jsme se tě zaobírali, tak jsme se rozhodli, že uděláme tento stresný krok s tím, že zkrátka to prvě zrušíme a jednání ukončíme. To je to, co můžeme v této chvíli udělat. Mohla bych se zeptat já jako zastupitel, s kým jste o tom jednal? Tak já jsem jednal. Já jsem nebyla přítomna žádnému jednání. Já jsem o tom jednal, takže jsem se vyjádřil minulý, že jste proti, takže... Takže od týdne bych se zní nebaví. Tak já se toho myslím, že jsem odtávám, nebo já bych tady do těch debat vyšlo jako nic rozhodnout. Máme tady nějaký bod, jestli my vám nabízíme, pokud s tím souhlasíte, tak my to zrušíme, pokud se souhlasíte, tak budeme muset teda asi do referendu. Přesto bych se já chtěla zeptat, s kým ze zastupitelů jste projednával zrušení toho záměru prodejního? Tak já jsem mluvil, když jsem měl tak na mikrofonu, kdo jsem se nepotkával, jak jsem to kázal. Takže se všemi nebo s jednou? Dneska zašel, něco jsme řešili bokem, tak jsme se o tom zbezrezovali. Děkuji. Ale zašel jsem tam sám. Takže to je Martin. Já jsem s vámi taky Radku, Honzou taky, s tebou taky Láďou, to bych pan starosta volal. Františku s tebou taky, Davide s vámi ne. Já jsem včera tady něco čistil. Aha. Dobře, tak. Já bych teda to asi měl tenhle jednání, že vy si nás souhlasíte, my vydáme usnesení tím, že rušíme záměr a ukončíme jednání. Pokud ne, nebo jim muset si zákonnou tu projít s kontrolou do petici řádně a na dalším se by to zůjí vlastně referendum. Nešlo by, jenom teda, jestli by to nešlo teda, když je to takové jakoby nejednoznačný odložit to rozhodnutí ještě za dalšího zastupitele, protože ta petice ještě není, jestli jsem to dobře pochopil, jak to ještě nemáte zkontrolovat, takže ani nevíte, jestli je ještě platná. No, tak aby jsme to zkontrolovali, když se méně řekl, to je formálně, protože se nám jenom nezále, když se nevidíte, že jsme se pracují do té chvíli, tak jsme více méně soudně zkontrolovali, dneska bylo nůžení, jak to jsme dělali i různý věci, a... ale když se méně jsme to zkoupili, myslím, že ta kvota je, takže nicméně musíme to zkontrolovat důsledně, to znamená, že tohle je velice obyvatel, když se to souhlasí, ale to když bylo nebo s tím, to asi když ano, takže tam aby se jako zabránilo i do budoucna právě tvoje, že jsem říkal, že to někdo koupí, okamžitě to prodá a společnosti to pověď, když bude tvrdit, že tam se ní třeba. Tak je to někdo to kovat, že jestli zrušíme záměr, tak ten záměr na prodej je zrušený. Takže pokud by se nabíl do tolik vyní, tak my se povinni to projednat, zveřejnit záměr, pokud se rozhodneme, že ano, nový záměr, který musí být řádně zveřejněn, tak se projednat, co potom zveřejně. A pokud je ten záměr, tak se může přihlásit samozřejmě kdokoliv. V tom záměru by bylo určený jako konkrétně, nebo ale konkrétní nějaké to musí vysvětlat, třeba si ty prodá nebo neprodá, nebo se prodá nebo neprodá.
rozhled, kdo můžeme odsouhlasit, ale to musíme. Petici, i když nebyli přítomní. A to myslím,
morálního hlediska vás takhle prostě ukazuje, jaký jste, co o co vám jde. Tam se ještě dál zhodla na poslední, jestli se to skutečně by jisto recitovat. Jedná se tam hodnou bodu. My jsme souhlasili tady s tím návrhem, že my jsme souhlasili s tím, že teda opravdu to jako, když je to takový vyhrace, opravdu jako vám za to děkujeme, jo. Vlastně nemáte s tím Počkejte, jo. Vy nemáte s tím souhlasit, ale vy si vezměte na vědomí, že takhle zastupitelstvo udělalo tento krok. Vy nemáte co s tím souhlasit. Takže ještě jednak, takže souhlasíte, ale souhlasíte, pokud ne, tak odložíme provedenou a eventuálně za to odložíme do muset relace. Jestli si to můžete dokončit, jestli teda tady slečna zřejmě je jediná jako právně vzdělaná, to, co navrhovala, tak to je přesně jako s tím bychom naprosto souhlasili, kde se někde čího. Ještě, můžeš je to poprosit. A bylo to my musíme souhlasit s tou peticí, jestli ten záměr toho prodeje nebo ne. Na to byla vznesená ta otázka a potom ten bod je. A to, co, o čem mluvila ona, to je úplně o čem jiné. To je další věc. To nejde rovnit. Ale my jsme jako doplnili. Já myslím, že jste vlastně teď jako zvědětli. V rámci teda. Ale já myslím, že ne. To je jedno, ale vy přece můžete zítra pracovat na tom, aby někdo v zastupitelstvu předložil návrh o zrušení hazardní funkci a i na to si můžete udělat referendum a pak to bude právně podložený, protože vy si tady děláte nějakou poznámku do nějakého zápisu, to prostě nemá žádnou právní hodnotu. Ale no tak já zase to vím, že jsme lidi. Samozřejmě na ní veřejné, když se to už nezůstává, se podle se zůstává, když se to už nezůstává,
to budu řešit vás. Nechám to na vás. Takže kolik je hodin? 19.40, 19.50, pokračovat.